Ministr vnitra Jan Hamáček zakončil tento týden posledním ze 4 výjezdů do regionu. Tentokrát navštívil Liberecký kraj, na programu bylo opět setkání s krajským vedením policie České republiky a následně Jan Hamáček jednal s vedením hasičů. Hovořili jsme o výstavbě nové stanice, hovořili jsme o tom, že jsou dneska již problémy i u našeho sboru s přijímáním nových příslušníků, protože prostě lidí je málo. Takže co by se dalo udělat pro to, aby ten nábor byl úspěšnější. No a samozřejmě jsme hovořili a hovoříme i o mistrovství, protože jsme na mistrovství České republiky v požárním sportu, které tady probíhá, je to společné mistrovství z dobrovolných a profesionálních hasičů. Já jsem dnes přijel na mistrovství republiky v požárním sportu. Není to poprvé, kdy se u této akce účastním. V loňském roce jsem na pražském výstavišti předával medaile dorostencům, ještě ve funkci předsedy poslanecké sněmovny. Teď tedy jsem tady v Liberci. Je to do jisté míry specifikum, protože tato soutěž má samozřejmě dlouhou tradici, ale letos je to poprvé, kdy to je vlastně halové mistrovství, protože až doteď se všechna mistrovství konala pod širým nebem, dneska je to poprvé v hale.